Vědomé léčení a uvolnění trigger pointu, čili bodu s největší bolestivostí, kde je zapouzdřená energie, emoce nebo i hmota, je dobré rozčesat. Těmito kartáči se můžete dostat kamkoliv na těle, hlavně právě za krk na lopatky do srdeční čakry. Začněte se česat ze předu i ze zadu a můžete se kartáčem i plácat. Tím se tělo prokrví, začnou se uvolňovat emoce, pocity, témata, takže vám samozřejmě může být hůř. Většinou samonápravný systém těla vám to zhoršení načasuje do doby, kdy to můžete zvládnout, takže se toho nebojte. Je opravdu potřeba rozčesat místa, která vás bolí, tuhnou nebo omezují. A v této době a dneska z Venuší bych volila hlavně srdeční čakru a štítnou žlázu. Prostě ty místa, kam si vlastně nedosáhnete, proto vemte kartáč s dlouhou rukojetí. Pokud ho nemáte, rozčešte, rozmasírujte kartáčem aspoň na ruce nebo na vlasy místa, kam dosáhnete. A protože to budete dělat vědomně, tak zhoršení přijmete jako odchod, jako odpařování. Moje přirovnání s hráškem. S ním hrášek a když hrášek odchází, tak ho cítím, ale už to není ten původní hrášek.